Příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnesním hostem, velmi vítaným hostem, je pan doktor Reichl, velmi úspěšný právník a vypadá to, že i úspěšný politik. Děkuji moc za pozvání a moc se těším na rozhovor. Jste měl nedávno narozeniny, že jo? Je to tak, ano. Minulý týden. 27. září. Je to minulý týden? Ano. Je to tak, vlastně. Takže znamení váhy? Váhy, ano. A váhy mají ve vínku spravedlnost a nesnáší křivdy. No. Takže to jste byl téměř hvězdami předurčen pro kariéru právníka. Já to neměl rád nikdy. Už jako na základní škole mě vždycky jakákoliv nespravedlnost strašidelným způsobem vadila. A vždycky jsem se proti tomu postavil, zvednul a samozřejmě jsem na to taky velmi často doplácel, takže průprava byla dobrá už od školy, protože samozřejmě ten, kdo se postaví za tu pravdu v době, kdy ji nikdo nechce slyšet, tak většinou to odnese. Jak říkal Karel Havlíček Borovský, kdo ji řekne dřív než včas, tomu pravda zláme vás. A takže průprava už byla hotová, tudíž teď už mě nějaké ty útoky zase tak tolik nerozhodí jako někoho, kdo na to třeba nebyl zvyklý. No, je dobrým zvykem kamenovat proroky, že už historie nás poučila. A myslím, že nejvíc jste se stal známým, když jste v covid hysterii hájil lidi, kteří byli postiženi vlastně nepravými zákony. Bojoval jste proti tomu, aby ta rozhodnutí vlády byla zrušena. Je to tak? No, asi nejvíc mě lidé zaregistrovali vlastně v loni 17. listopadu na tom projevu na Staroměstském náměstí. Tam se to začalo, tam z toho začala být masovka a do toho vlastně přišlo to pozvání do pořadu Máte slovo, které následně Česká televize zrušila, protože se tam báli, že bych jim tam mohl říct něco, co by se jim úplně nehodilo. Ale předtím já jsem vlastně 2 roky pracoval co by právník, politik, ale hodně jsem se snažil právě pomáhat lidem, kteří byli postiženi těmi covidovými restrikcemi, nejenom těm viditelným případům, ale já třeba osobně jsem měl velkou radost z toho, že například lékařky, které předepisovali lidem to, že nemohou nosit roušky, tak dvě dostali výpověď, tak po mé intervenci byla ta výpověď stažená, tu práci si udrželi. A pak mám takové 3, já jim říkám moje ošetřovatelky, ale oni jsou to pečovatelky v domu pro mentálně a fyzicky postižené lidi v Kroměříži. A ty mě napsali vlastně, že to nemohou vydržet a že na ně ten tlak obrovský a začali jsme si psát a dneska jsou z nich obrovské bojovnice za tu svobodu slova, za vůbec jaksi pravdu, která tady je neustále umlčována, zejména v těch posledních letech. Takže byly tam takové ty věci, které nejsou mediální, ale které možná člověku dělají ještě větší radost než ty věci medializované. Ale řekněme si, lidi jsou čeští občané takový zvláštní, že třeba ten ředitel, který nechtěl, aby se nosili roušky, kandidoval a lidi ho nezvolili. Řekl bych, statečného člověka, že jo? Je to takové zvláštní. Tak ono je to o tom, že v současné době ta většina té české populace vlastně stále ještě tu pravdu nezná. Mainstreamová média, která mají obrovskou sílu, tak jim ji neřeknou. Neustále drží vlastně v takové té informační mlze. To znamená, že vlastně říkají věci, které nejsou pravdivé a nepustí tam žádného oponenta, který by dokázal ty věci vysvětlit a postavit je na pravou míru. To znamená, většina lidí, když se s nimi bavíte, tak oni vlastně neznají naprosto základní fakta a to, ať už se týká covidu nebo současného ukrajinského konfliktu a v podstatě žijí jaksi v iluzi toho, že všechno je jinak. Ale jedno krásné přísloví říká, že dějiny jsou lež, na které jsme se shodli. Já musím říct, že s tím příslovím naprosto souhlasím a v momentě, kdy by se ti lidé dozvěděli skutečnou pravdu, tak by se začali asi chovat jinak, ale pokud budou stále žít v oparu toho, že všechno je tak, jak jim říká Česká televize, tak se toho prostě příliš nezmění. Já bych řekl, že je to pro specialistu psychologa to chování lidí, protože oni někde v podvědomí ví, kde je asi pravda, ale nechtějí to navenek připustit, protože mají pocit, že by je to ohrozilo existenčně, společensky.
Takže oni to někde ví, ale nechtějí to dát. Ono se tomu říká, tomu jevu kognitivní disonance, to znamená, že vlastně je určitá, ta realita je v naprostém rozporu s tím, jak vy ten svět vnímáte. A v momentě, kdy se tohle stane, kdy máte nějakou představu o tom, jak svět funguje a najednou zjistíte, že je to jinak, tak vy ten fakt prostě nepřijmete, vy ho vytěsníte, abyste si udržel tu svoji představu o tom, že ten svět funguje krásně a růžově a všechno je zalito barvami a všechno je úžasné. A jediné, co vás té kognitivní disonance je schopno vyvést, je náraz na dno. To, když najednou zjistíte na vlastním životě, ne z někde z dalších příběhů nebo z příběhů, prostě, které slyšíte na internetu, ale na vlastním životě zjistíte, že jste byli obelháni. Zase já ta přísloví mám velmi rád, ale jedno z těch, myslím, že Mark Twain ho řekl, že je mnohem jednodušší člověka obelhat, než ho přesvědčit, že byl obelhán. A v téhle době přesně žijeme. Lidé byli obelháni a teď my se snažíme přesvědčit je, že byli obelháni, a to je mnohem, mnohem složitější práce. A navíc z vás za to nemají rádi. To je další věc. Tak samozřejmě ten systém, jako každý systém, který existuje vlastně na světě, tak brání sám sebe. To je jeho základní funkce, že v momentě, kdy na něj někdo útočí a kdy vlastně je připravený zničit, tak ten systém sám sebe brání a snaží se toho narušitele, kterým jsme my, za každou cenu pošlapat, zničit, dehonestovat. Když si dneska podíváte na všechny naše oponenty, tak oni proti nám už neargumentují věcně. Oni už se nebaví v té věcné rovině, co se týče vakcín, co se týče dostatku plynu, co se týče cen energií a tak dále. Oni už se baví jenom v té rovině dezinformátoři, proruští Švábové a tak dále, dávají nálepky a v podstatě jenom dehonestují ad hominem, protože to je jediné, co dokážou. Jo. Já vždycky říkám s oblibou, když si to představím sám za sebe, kdybych se bavil třeba s panem profesorem Beranem o vakcinologii a neměl bych šanci ho uargumentovat, protože o tom ví milionkrát víc než já, tak jediné, čím bych mu mohl stačit v té diskuzi, bych řekl, že Cemper o vás tvrdí, že jste lhář. Jo. Dostal se bludný balvan od Sisyfose. Vy tady jenom lžete. A musel bych utéct od toho tématu a jenom ho napadat ad hominem, abych prostě byl schopen s ním se v té debatě udržet. A to je přesně to, co oni dělají. No na tom je nejhorší to, že oni možná někde ví, že lžou, jo. Ale prostě ten okamžik pravdy, kdy dojde elektřina, plyn se blíží, a já jsem zvědav, co pak řeknou. Tak oni spolehlivě vědí, že lžou, protože podívejte, dneska každý, kdo se v tom biznesu pohybuje, tak ví, jaká ta situace je a že vlastně to, co ti politici říkají, je naprostá lež, tvrzení nebo pohádka o zastropování cen. Jenom na to se podívejte. Prostě 1. září premiér Fiala říká, nepodléhejte lžím dezinformátorů a extrémistů v tom, že zastropování je nějaké řešení. To řekl 1. září. Pak přišlo za 14 dní, nebo za jak dlouho přišlo zastropování z jeho strany a den po volbami nám pan Cíkela řekl, no zastropování bude, ale ne na celou spotřebu, jenom na část. Jo. Takže oni v podstatě lžou a využívají toho, že ti lidé jaksi jim to celé spolknou a nejsou ochotni udělat dostatek pro to, aby proti té vládě vystoupili a v podstatě využívají té neustále válečné retoriky, která už je jaksi směšná, už je parodií sama na sebe. A v momentě, kdy to praskne, no tak přijdou s jiným řešením. Že? To je podle mého názoru součást plánu. Dneska už to není nevědomost, to, co dělají, je to jednoznačný záměr. Zničení plynovodu Nord Stream 1 a Nord Stream 2 to jasně potvrzuje, že to je záměr. A v momentě, kdy to dopadne skutečně na to dno a ti lidé na to budou v zcela zoufalém stavu, tak oni přijdou s řešením, které je z toho stavu vytáhne a to je ten cíl, ke kterému se snažíme dostat. Prosadit něco, co by lidé za normální okolnosti nikdy nepřijali. No, říkám, ty katastrofické scénáře od odborníků říkají, že Německo bude na 80% s ekonomikou dolů, bez energii. My jsme na to navázáni, že říká se Škodovka, půjde na jich. Mm. Jo, a to bychom fakt tady se vrátili na stromy. No samozřejmě, tak je to v podstatě postaveno na tom, že pokud zničíte Německo, tak zničíte celou Evropu. Mm. Španělsko, Itálie, Francie,
to jsou státy, které na tom nejsou vůbec dobře, zejména tady Španělsko a Itálie, ty jsou někde nad hranicí bankrotu a drží je jenom finanční síla Německa tím, že běží turismus, tím, že běží export do Německa a tak dále. A v momentě, kdy tohle to všechno skončí, protože Německo na to nebude mít peníze, no tak samozřejmě tím padnou Itálie, Španělsko a další státy a de facto padne celá Evropa. A je potřeba si prostě uvědomit, čím dřív si to uvědomíme, tím lépe, že tohle není válka mezi Ukrajinou a Ruskem, to je jenom vojenský konflikt, který byl záminkou k tomu, aby došlo ke zničení Evropy jako takové, k naprosté ekonomické devastaci celého evropského kontinentu. No, říká se, že někteří američtí miliardáři už mají nachystané peníze, že budou za babku kupovat tady ty podniky. Tak každá krize slouží k obrovské redistribuci majetku, to tak je. A viděli jsme to v roce 2009 po té krizi v Americe, kde nemovitosti vlastně klesly na 5% své hodnoty a všichni si tam nakoupili ty domy za pár peněz. A teď to nebude jinak. Samozřejmě každý se tady bude těch firm zbavovat za drobné a ten, kdo bude mít ten kapitál, tak přijde k obrovskému majetku. Američtí bankéři velmi často používají to přísloví nakupujte, když v ulicích teče krev a nejinak tomu bude i v téhle době. Samozřejmě já se tady bojím nejvíc toho, že skutečně bude tahle situace zneužita k zavedení digitální měny CBDC, což je věc, která je zcela jednoznačně zavedením digitálního otroctví pro občany kterékoliv země, které takovou měnu přijmou. Protože v tu chvíli vaši peněženku už nekontrolujete vy, ale kontroluje ji stát naprosto plně bez jakýchkoliv omezení. Zase určitý optimismus bych řekl je v tom, že takovéhle těžké doby, zatímco teď, co bylo tady těch 30 let relativně klidných, tak se dostávali k moci takový ti podržtaškové a co otvírali klíky v kancelářích. A taková těžká doba zase dá vygenerovat silným osobnostem, že jo? Místo Chamberlaina přišel Churchill, místo Daladiera přišel De Gaulle, kdo přijde místo našeho plastikového premiéra. No, tak doufejme, že se tomu tak stane. Trošku problém já vidím v tom, že došlo k určité jaksi změně demografické struktury toho národa, kdy vlastně velmi často takovými těmi strůjci toho odporu proti státu byly dvě kategorie, a to byly studenti a umělci. A obě dvě ty kategorie v současné době patří k těm nejposlušnějším, které vlastně naopak jsou hlásnou troubou té propagandy. To, kam se dostalo studentstvo, je pro mě obrovským zklamáním, protože já jsem si vždycky představil toho správného studenta jako takového rebela, co někde sedí nebo stojí za rohem, kouří cigaretu a píše nějaký texty pěkný. A dneska vidím, že vlastně oni dokázali ty studenty přesvědčit, že punkem dneška je mainstream, protože ty studenti bojují za zelenou energii, což je naprosto mainstreamová politika Evropské unie. A umělci, no tak najděte mi nějaké Plastic People of Universe. Já nic takového nevidím tady, něco, čemu by se to blížilo. Já tady vidím Tomáše Kluse, který bude vždycky s tou vládnoucí garniturou a bude jí pěkně zpívat do kroku. A pro mě je to prostě obrovské zklamání. Já nevím, jestli těhle lidé, kteří prostě byli většinou strůjci těch revolucí v historii, jestli dneska se o ně ještě vlastně můžeme opřít, protože to vypadá, že tu revoluci tady dělají dnešní padesátníci a šedesátníci. No, když se říkalo, že kdo není v 19. sociální demokrat, nemá srdce a kdo není ve 30. konzervativec, tak nemá rozum, že jo? Ale to přestalo platit. No, já říkám, oni v podstatě vždycky studenti rebelovali proti tomu mainstreamu a teď vlastně jsou největšími zastánci toho mainstreamu a to je a jsou schopni se za něj prát a vlastně ještě jsou přesvědčeni, že to je ten punk, že to je ten odpor. To je neuvěřitelná situace, absurdní situace, kterou dokázali vytvořit, ale my žijeme opravdu v absurdistánu v mnohem a mnohem vlastně v mnoha ohledech. Když si vezmete, že v současné době já říkám to, co mě nikdo nikdy nevysvětlil, to je první a jediná poučka, kterou říkám, když si tohle uvědomíte, tak od toho se odvine všechno ostatní. My jsme momentálně největší exportér elektřiny v Evropě a zároveň máme nejdražší elektřinu při přepočtu na paritu kupní síly na světě.
To je absurdita, kterou nemůžete ekonomicky vysvětlit. Proto neexistuje jediná ekonomická poučka. To je, jak kdyby prostě ropa byla nejdražší v Saúdské Arábii. To nedává prostě rozum a bohužel my v tomhle absurdistánu žijeme. Žijeme v něm proto, protože jsme de facto kolonií západní Evropy a tu roli té kolonie jsme přijali dobrovolně. To je na tom to nejhorší. No, víme, že Václav Klaus váhal s podpisem, tuším, Lisabonské smlouvy, ale bohužel to podepsal. No, on i kdyby to nepodepsal, tak by s tím nic neudělal tehdy. Prostě ta doba byla taková, převládal eurooptimismus a musím říct, že málo kdo v tu dobu viděl, kam se ta Evropská unie řítí a kam dospěla v současné době, kdy ona úplně opustila tu svoji původní funkci, to znamená nějakého společenství suverénních národů spolupracujících na tom, aby zoptimalizovali svoji ekonomiku a svůj potenciál a stala se vlastně bruselským superstátem, který se snaží řídit každý detail našeho života, diktovat nám nejenom, co máme dělat a co si můžeme koupit, ale už dokonce i to, co si můžeme myslet. To je na tom to nejhorší. Oni už zaútočili na naši mysl. Jo. A já musím říct, že to, co mě nejvíc vlastně v současné době fascinuje, to, jakým způsobem ti lidé se toho naprosto snadno zdávají. Jo. Že dneska pan Rakušan si vytvoří novodobé STB, které pojmenuje KRIT, s měkkým i tedy, a včera publikuje to, že zaměstnanci policie a různých státních úřadů by měli být monitorováni, navzájem se monitorovat, a kdo bude mít antisystémové uvažování, tak by měl být identifikován, aby s ním mohl být zahájen dialog. A to jsme prostě zpátky v systému domovních důvěrnic, které budou práskat jeden na druhého, kde bude prostě systém toho, že kdo bude udávat, tak bude mít nějaké prebendy, bude za to odměňován, a kdo bude udáván, tak se s ním promluví a když to nepochopí, tak prostě odejde. A já v tomhle systému, v takovém světě žít nechci, to už jsem jednou zažil, naštěstí to padlo, když mi bylo, nevím, 14 let a potřebuju, aby, nebo ne potřebuju, ale chtěl bych, aby moje děti už takový systém nikdy nezažili a my se do něj plnou parou řítíme a těm lidem to vůbec nevadí. No to bohužel, tohle bylo i třeba v 46. Táta mi říkal, chodil jsem a říkal jsem, lidi, pojďte k volbám. A lidi říkali, ale nemáme čas, prostě máme tady statky a hospodářství. Že? A pak se probudili a neměli nic. Že? A já mám obavy, že tady, až se lidi probudí, tak taky nebudou mít nic. No to je v podstatě podobné, protože ve 46. byly ty volby, kde byla ta Národní fronta, byla vyřazena agrární strana, která vlastně byla učiněna zodpovědnou za tu druhou světovou válku a oni měli různé korupční skandály za první republiky, tak ta byla daná pryč a byla ta Národní fronta, komunisté tenkrát dostali nějakých 43% hlasů, jestli se nepletu. No a sestavili tu vládu, kde byla z půlka byli komunisté a půlka ti takzvaní demokratičtí ministři. No a komunisté si 2 roky připravovali pozici, obsazovali si policie, vytvářeli lidové milice, ozbrojovali lidi. No a když to ti ministři, ta druhá půlka viděla, no tak podala demisi a čekala, že prezident Beneš vypíše nové volby. No a pak tam přijel Klement Gottwald na ten hrad a řekl Benešovi, že buď to najmenuje vládu tak, jak on chce, nebo vezme ty lidové milice a udělá generální stávku a ten stát prostě rozbije. A Beneš mu ustoupil a už jsme byli tam, kde jsme byli. A my se k takovému střetu nevyhnutelně blížíme i teď. Oni posilují ty pozice, snaží se vytvářet tady nové policejní orgány, snaží se monitorovat všechny lidi, kteří mají jakýkoliv jiný názor. Dneska mít jiný názor znamená být takzvaně antisystémový a proruský. A už nejsme tady jaksi na bázi toho, že jsme konzervativní nebo liberální. Už jsme jenom pro unijní nebo pro ruští. Nic mezi tím. Jo. A je zajímavé, že se tady používá naprosto klamný argument toho, že když nejste pro unijní, tak jste pro ruský. Ale tak tomu není. Jo. To je, tady je pro unijní, tady je pro ruský a mezi tím je pro český. Prostě to, aby jsme hájili naše národní zájmy, které jsou bytostně nezbytně důležité pro budoucnost naší země. Pokud je nebudeme hájit, tak se rozplyneme v nějaké té Evropě a skutečně přijmeme dobrovolně roli té kolonie, kterou v současné době držíme.
A je potřeba, abychom si tady jasně řekli, že se musíme postavit na vlastní nohy a nesmíme se nechat tahat za provázek Berlínem nebo Bruselem, což je Brusel je prodloužená ruka Berlína, tak abychom byli prostě jenom za ty hujery, kteří všechno poslušně plní, ale zároveň z toho vůbec nic nemají a jsou v celé třídě za hlupáka. On Špidla řekl, že když jsme vstupovali do Evropské unie, že do 10 let bude mít stejnou životní úroveň jako Němci, tak možná on i má teda, on toho dosáhl, to je pravda, ale naopak se ty růžky ještě rozevírají. Jednoznačně, no, tak to je právě to, co já říkám. Představa, že budeme vlastně plnit roli toho outsidera, toho tloukánka, že je doženeme, je nesmyslná, protože ta základní právě lež, která tam vznikla, kterou jsme v té dobu, které jsme nalítli, bylo to, že Evropská unie si nás bere proto, aby nám pomohla se dostat na úroveň, na životní úroveň těch vyspělých států. Ale ona si nás brala proto, aby z nás mohla vytěžit levné energie a levnou pracovní sílu proto, aby si dál mohla žít na té úrovni, na které si v současné době žije. A já znovu říkám, to je prostě moderní koloniální systém, kdy tady jenom není správce té země, jako si dosazovali Angličané třeba v Indii, ale tady je kvazi volení politici, kvazi volená vláda, která je ovšem volená na základě toho, co vlastně nadiktují lidé média. A ta média, ta vlastně plní tu roli a to zadání, které mají. A to je samozřejmě strašně špatně a pokud se z toho nevymaníme, tak budeme neustále plnit tuhle tu roli toho otloukánka, který vlastně jenom dodává zadarmo nebo za naprosto nevýhodné podmínky, dodáváme naše energie, naši kvalifikovanou pracovní sílu. Jsme tady odbytiště pro potraviny druhé a třetí jakosti, které by si v Německu v životě nedovolili dát na pult v těch potravinách. A my to prostě všechno s tím souhlasíme a vlastně se jako cítíme, že jsme u stolu s těmi bohatými, ale to, že od toho stolu nám jenom házejí kosti, že vlastně vůbec s nima u toho stolu nesedíme, že u něj nejíme, že jíme v rohu v té samé místnosti, to je věc, kterou jsme si doposud nedokázali uvědomit. A jedině v momentě, kdy řekneme, my už tady s váma nechceme být v té místnosti, my vás chceme dohnat, ale my vás chceme dohnat tím, že se postavíme na vlastní nohy a tím pádem budeme stejně schopní jako vy a možná za nějaký čas budeme na tom lépe, než jste vy. A ta současná doba má unikátní možnost. Česká republika stojí v současné době na obrovské historické křižovatce, protože podle mého názoru je tady úplně poprvé v historii situace, kdy existuje komodita, kterou chce celá Evropa, celá Evropa a my ji máme a máme i přebytek a to je elektřina. A já tvrdím, že elektřina bude ropou příštích 30 let, tak jak byla ten ropný vzestup, tak teď bude prostě vzestup elektřiny. Ta cena bude neustále růst až do astronomických výšin. A Česká republika na téhle komoditě může naprosto zásadním způsobem zbohatnout. Astronomicky zbohatnout. Ale musí umět s tou elektřinou pracovat tak, že je to naše komodita. Ne komodita celé Evropy. Naše komodita. No, jste mi trošku připomněl mé mládí a i mnohým to bude možná i literární zážitek, jak vznikly klupy kluků, že jo, party. Vždycky tam byl ten jeden velký silník, který velel a všichni poslouchali, pak měl nějakou podržtašku, který... No a na konci byli takoví ti otloukánci, že jo? Nemáte pocit, že je to Evropská unie? No, já vždycky tvrdím, jak to Marečku, podejte mi pero, že my jsme ten hujer, jo? Tam, že my nosíme ty švestičky, my jsme tam ty, který prostě chodíme, říká, pane učiteli, už je čas. A jsme vlastně tím největším šprtem. Mně vždycky přijde, když se potkám s někým z ministerstva zahraniční nebo někde z vlády a říkám, my jsme první, kdo jsme ratifikovali všechny směrnice EU. A říkám, no to jste ale hlupáci, že jo? Protože samozřejmě všichni ostatní, Polsko, Maďarsko, všichni si vyjednávají výjimky. Z každé té směrnice si vyjednávají, tvrdě si vyjednávají výjimky, jenom my to prostě odmáváme, jak na 1. mája a jdeme dál. A prostě jsme za toho hujera a ten hujer je vždycky v každé třídě za blbce. A je potřeba si uvědomit, že my jsme v tuhle tu chvíli v Evropské unii za ty největší blbce. No, nás si někdo ani za to samozřejmě nemůže vážit. Ale... No tak vidíte, ty projevy vidíte každý den. Jo? Je rekonstrukce Ukrajiny, obnova Ukrajiny. Tak co dostaneme my? Dostaneme Luhansk. Jo? Tak to vidíte, tam prostě Němci si rozeberou s Francouzema ty nejatraktivnější části. Evropská unie vezme balík, všichni si půjčí půl bilionu eur.
To se rozdá těm firmám na to, aby zrekonstruovali Ukrajinu, ale české firmy z toho neudí ani korunu. Pak vidíte Frehovstata, který zve na Fialu v Europarlamentu a Fiala si to pokorně zapisuje. No dovedete si představit, že by takhle řval na Scholze nebo na Macrona? Ani na minutu. Ale prostě to je jasná reflexe toho našeho postavení. My jsme tam naprosto znevažováni, nemáme tam žádnou silnou pozici a jsme tam za ty největší hlupáky a otloukánky, kteří v celé té Evropské unii jsou. Ale přece lidi přeci musí vidět, že třeba když jel ten náš šéf Senátu, vystrčil do Číny, že vlastně jsme tím utrpěli miliardové škody. Škodovka tam přestala prodávat, Petro ztratil trhy a další firmy, které se tam chystaly na úžasný trh, tak o to přišli. A pak lidi říkají, nemáme, jo, nebyt téhle politiky, tak jsme jako stát daleko bohatší i jednotlivci. No samozřejmě, tak to je přece, znova říkám, kolonie nikdy nemůže jaksi zbohatnout, protože ze své podstaty je vlastně dodavatelem těch hlavních komodit a toho svého největšího bohatství pro ty státy, kteří nás lidově řečeno pasou. A my neustále děláme jednu chybu v zahraniční politice za druhou a skutečně prostě si neumíme prosadit svoje národní zájmy. Podívejte se, my tady říkáme, kolik měsíců, ať stát odkoupí 30% ČEZu, těch minoritních akcionářů, a pan Fiala nám pořád říká, že to nejde. A teď se podívejte, Francie. Okamžitě odkoupili 16% zbývajících akcí EDF, to je francouzský ČEZ, Electricité de France. Němci mají distributora plynu, ten se jmenuje Uniper, který patřil finskému gigantovi Fortum, řekli, kupujeme, a mají 98,6%. Ty státy to prostě dělají, jednoznačně jdou za svými národními zájmy a pan Fiala nám tady říká, nejde to. Já myslím, že to jde to naprosto jednoduše, protože stačí, když půjdete za těma minoritníma akcionářema a řeknete jim, že buď to prodají, anebo vy svoláte valnou hromadu a tam prosadíte svými 70%, že příštích 20 let si nebudete rozdělovat ani korunu zisku na dividendách. A oni v tu chvíli můžou ty akcie vzít a vytapetovat si s nima zeď, protože prostě nikdo nemůže, žádný investiční fond nemůže vlastnit akcie, ze kterých 20 let neuvidí ani korunu. A oni to moc dobře vědí, že vy máte to trumfové ESO, ale my to trumfové ESO máme a bojíme se ho použít. No tak on se bojí těch amerických investorů, že jo, Fiala. No samozřejmě, tak to je v momentě, kdy od nich dostává instrukce, tak proti ním logicky nevystoupí, to je naprosto jasná věc. Ale ještě bych stejně zabroucil rád do práva, protože řekněme si, tady byly vypnuté weby, jo, různé internetové televize, vysílače a mluví se něco o dezinformacích, pak jsou tady různé týmy, které brouzdají po internetu a loví lidi, kteří šíří dezinformace. Nemá v demokracii o tom, co je pravda a nepravda, rozhodovat jenom soud? No tak tam v takové zemi už dávno nežijeme. Tady prostě o tom, co je pravda a co je nepravda, rozhodují média, rozhodují o tom nějací tamhle ti fact-checkři takzvaní. Jak vždycky říkám, pan Semper je jediný člověk na světě, který umí vakcinologii líp než profesor Beran, právo líp než Jana Zvěrtek-Hamplová, ekonomiku líp než docent Ševčík a mohl bych pokračovat. To je prostě fascinující, když vidíte, že člověk, který nemá ani tisícinu znalostí jako ten, koho kritizuje, tak prostě si bere ho do pusy a má ten pouvoir, že se ho snaží kritizovat. No a pak to, co je pravda, učuje prostě pan Rakušan a tahle vláda. Už jsme zase u toho, že pravda je to, co řekne strana a vláda. Nicméně, pořád si myslím, že ještě by šlo se soudit. Ještě se určitě najdou dobří soudci. A já si myslím, že když by někdo třeba, nevím, Hamplovou nebo další, nějak poháněl, že jde to k soudu a že by se měly dávat vyšší pokuty, no, které by bolely. A možná by pak přestali. Víte, ten problém je, my jsme si to zažili v té době toho covidu. Jo? Tady je prostě, my jsme šli na nejvyšší správní soud, tam jsme dali žalobu, aby došlo ke zrušení nějakého konkrétního opatření, nošení roušek a všechno možného, diskriminace neočkovaných osob. A vy ten soud vyhrajete, ale vyhrajete ho za rok. A to už máme úplně k ničemu. A v momentě, kdy ho vyhrajete, tak než stačí to rozhodnutí vstoupit v platnost, tak to ministerstvo vydá nové omezující opatření a vyjedete zase to roční kolečko. Takže de facto ten problém je v tom, že
ten systém vymáhání práva je příliš pomalý a neefektivní. A pokud nás budou řídit tihle politici, kteří zneužívají to právo, tak my budeme vždycky ti, kteří budou chytat tu kočku za ocas. Nikdy nebudeme ti, kteří vlastně před tou kočkou poběží a kteří budou ti, kteří již budou určovat pravidla hry. A proto, právě proto já jsem vlastně se rozhodl vstoupit do politiky. Já kdybych věděl, že to dokážu atakovat z pozice práva, tak budu dělat svoje žaloby, budu chodit na soud a budu si žít se svou manželkou, se svýma třema dcerama spokojený život a nejezdit po celé republice a snažit se to změnit, protože my jsme si vlastně za ty dva roky uvědomili, že tady je rozjetá lokomotiva, my se ji snažíme brzdit, stojíme před ní, snažíme se do ní tlačit, snažíme se házet písek pod kola, ale ona jede dál. A není jiná cesta, jak ji zastavit, než to dostat se do té strojvůdcovské kabiny a zatáhnout za tu brzdu a vrátit se zpátky z té slepé koleje pryč. Není jiná cesta. Proto jsme se rozhodli vlastně do té politiky jít, protože jsme zjistili, že z pozice vědy, zdravotnictví, statistiky, práva nemáme šanci tu lokomotivu zastavit. Jo. No ale co jsem si všiml, tak máte skvělý tým. Doktor Nielsen, doktor Vacek jako lékař, že jo? Doktor Vacek, právník. Takže... Já jsem, v podstatě tam je hodně právníků, pan doktor Nielsen je vynikající právník, pan doktor Vacek je skvělý nejenom právník, ale i diplomat, on je obrovský expert na mezinárodní politiku. Myslím, že ten rozhovor u Tomáše Lukavce s Andorem Šándorem byla prostě nádhera, to bylo krásný sledovat. Samozřejmě máme paní doktorku Zelenou, která kandidovala teď do Senátu, vynikající dáma, odbornice, bojovnice. Právě Petr Vrána, ředitel základní školy v Troubkách, kterého jste tady zmínil, a mnoho dalších lidí. Teď nám vstoupil pan doktor Komárek, to je prostě obrovská kapacita. Takže to je, bych řekl, vlastně, když se mě zeptali, proč zase nová strana, tak já jsem říkal, protože něco jako strana, naše strana pro tady ještě nebylo. Že to nejsou lidé, kteří jsou kariérní politici, kteří vlastně se živí jenom tím, že mluví a mluví a mluví. To jsou lidé, kteří ve své kariéře dosáhli opravdu významných úspěchů, byli nesmírně efektivní ve všem, co dělali a dneska chtějí vlastně vrátit něco tomuhle státu a pochopili, že bez toho, aniž by vstoupili do politiky a nepoprali se za tuhle zem, takže se nic nezmění. A myslím, že strana pro právě je výjimečná tím, jaké lidi, jací lidé ji tvoří. To je podle mého názoru to, co nás nejvíc odlišuje od všech ostatních. Právě to je obrovská výhoda, když člověk jde do politiky a když neuspěje, má se kam vrátit v pohodě. Nejhorší jsou politici, kteří nemají se kam vrátit, ty se pak toho koryta drží z odby, nechtějí, jsou ochotni ke každé špatnosti, že jo? No jasně, no to je... Bohužel pro toho, pro koho je politika živobytí, já jsem to vždycky říkal, že základní problém české politiky je v tom, že tam chodí lidé kvůli špatné motivaci. Drtivá většina lidí tam jde jenom ze dvou důvodů a prvním z nich jsou peníze a druhé je jejich ego. Buď to si uspokojete peněženku nebo nějaký pocit moci. A ti lidé, kteří skutečně něco dokázali a kteří tu politiku vlastně nepotřebují, tak ti tam nechodili, protože je to taková špína. A vytáhne se na vás tolik a tolik věcí, nepravd, lží, že ti lidé, kteří uspěli, to vlastně nemají zapotřebí. A já vždycky říkám, že změna nastane tehdy, když do politiky nebudou chodit lidé, kteří potřebují politiku ke svému životu, ale když tam budou chodit lidé, které politika potřebuje k tomu, aby ten stát mohl nějakým způsobem fungovat. No a ještě bych zmínil to show kolem paní Hamplové. No, tak. Jako ne, ona, bych řekl, právě je ta, která tam nebude podporovat tu špinavost, tak jim vadí. Ne, ona jim vadí z jednoho prostého důvodu. Za prvé říká pravdu a za druhé se nenechá koupit ani zastrašit. A to je kombinace, která je pro ně naprosto smrtící, protože ona vlastně je v tu chvíli nekontrolovatelná. Oni moc dobře vědí, co očekávat od senátorek z ANO, od pana Babiše. Oni moc dobře vědí, co očekávat ode všech, ale ta Jana Zvěrtek-Hamplová je v tom výjimečná, že je extrémně inteligentní. To je jeden z nejinteligentnějších lidí, které já jsem v životě potkal. Ona je naprosto neuvěřitelně pracovitá, to je prostě dříč, do toho je úžasně odvážná, ale zároveň je nesmírně citlivá a empatická.
A znova říkám, nikdo si ji nekoupí. A to je podle mého názoru úplně to nejdůležitější. Takže já za Janou budu jednoznačně stát. A to, co se strhlo proti ní, podle mého názoru jenom dokazuje to, jak ona je excelentní a jak jenom ona, jak jeden člověk je schopen ten systém, tu rovnováhu toho systému narušit. Já jsem na vašem profilu četl, že jste se nezařekl, že jste slíbil, že vždycky budete mluvit pravdu. Tak jsem rád, že jste byl tady, že jste mluvil pravdu a jsem přesvědčený, že i pořád budete mluvit, takže moc vám děkuju. Já moc děkuju za pozvání, myslím si, že pravda je osvěžující a osvobozující a vždycky říkám jednu jedinou věc, říkám lidem, aby se v podstatě dokázali jaksi osvobodit od strachu, protože jediný nástroj, jediná zbraň, kterou mají k dispozici ty současní mocipáni, je ten strach. Pokud se přestanete bát, pak už vás nic nemůže zastavit. Nikdy. Děkuji moc za pozvání. Tak amen, to bylo skvělé nakonec. Děkuji.